Lekce 9. Ruční masáž. Teď já vám ještě musím ukázat tu ruční masáž, ta je taky docela příjemná a hodně příjemná a já si myslím, že je hodně užitečná, protože hodně lidí mě pak píše, volá, když na těch festivalech dělám ty ruční masáže, hodně lidí mi potom píše, že jim se tam mění něco, že něco jim tam vrní, že začínali cítit něco a tak dále. A teď já vám vezmu ty paličky, vy se zkuste těma čakrama, jak jsem říkal Slováni, měli zvykem podávat se ruce, že jo? A já si myslím, že to nebylo nadarmo, protože oni říkali, že tady je jedna z nejsilnějších čakr člověka, že jo? A my v podstatě, když podáváme ruce, tak si cítím jeden druhého člověka, jaký má úmysl a tak dále. Asi na podvědomní úroveň, možná ještě něco víc, což nevím, na co jsme zapomněli. Proto já vždycky říkám, že vzít ten bubínek s dvěma rukama a vzít ho přesně takhle, jak to říkáte. Možná nezvedat, protože, proč nezvedat, protože vy si musíte u toho uvolnit a nesmíte napínat žádné svaly. Takže jenom jeho takové jakoby vzít, jakoby ho vleže, třeba i na vašich kolenách a tak dále, kde si prsty, tak co nejvíc takhle. A zkuste zavřít oči, vypnout se a narovnat hlavu trochu, jenom si narovnajte hlavu. A vy si zkuste na tom hrát. Aby si o ničem nepřemýšlíte, zkuste jako nepřemýšlet úplně. Cítit to jenom, některé lidi cítí jenom tady, některé lidi tady, některé to cítí, postupně to šlo. A jako kdyby se to tady spojilo vevnitř. Přesně tak, takhle to má být, je to správně tohle, to je největší správně. A to má jako navodit jako uvolnění? Vy v podstatě tím, ze začátku se uvolněte, že jo, tou vibrace, jako ze začátku vám to udělá takové jako brnění, že vám to někam prostupí, začne ta vibrace chodit, nikde prostě chodit nikdo, to cítí v nohách, někdo to cítí takhle a tak dále, ale to jsou první kráty. Ze začátku vůbec nedoporučuji si o tom přemýšlet a snažit se něco vytvořit nebo snažit se dělat nějaké jakoby, triky jakoby s tím, jenom uvolnit se, nic nedělat. Přes hlavu šlo zpátky do druhé ruky. Někdo přes hlavu, někdo přes srdce. Někdo to takhle, takhle přes hlavu to šlo. Takhle se to... Skvěle. Je lepší, když ten bubínek leže na kolenách toho, komu to dělá. Komu to dělá, ne koho to dělá. Protože vy v podstatě cítíte ty vibrace i přes nohu, že jo? Vy pak to vibrace, to cítíte, že ona přes nohy jako vám, protože tam je díra, ten otvor, že jo, to z toho bubínku, ona půjde přes kolena, půjde takhle. Lepší takhle. Za prvé, za druhé pan si pohyboval, že jak on hrál, aby si s těma rukama dělal takhle, takže je lepší, takže až to máte vy ve svém jakoby, formátu, že jo? Jo, jo. Tak thank you.
do hlavy a ještě tak. Podívejte se, ona ta vibrace nebo ta energie bude chodit různě. Jako, když to budete dělat pravidelně, nevím, jak často, jak se vám bude chtít asi, tak... Každý den bych mohla na babičku hrát. Kdybyste jako dělali to každý den, tak ta citlivost... A na nervy taky ne každý den. Jo, tak to je dobře. Tak možná vám tímhle jako budete si navzájem to vrátit. Takže, jestli to dokážete dělat často docela, tak vám si to probudí úplně všechno, to citovat a tak dále. Mm-hmm. Já nevím, jestli jsem vám říkal, neříkal, my jsme dělali tohle s přístrojem, který měří auru, který měří čakry, a ten přístroj nám vyskočil úplně na 100%, jakože byl jakoby hodně dobrý, jako no, nejvyšší. Jakoby. Ale ono to je tak, že když nás někdo naštve nebo někdo nám něco řekne, tak ta aura nebo ta čakra nám zase spadne na minus, že jo. Takže nemůžeme jako stvrdit, že tohle je zrovna ta věc, která jako nám pozbudí a budeme chodit měsíc šťastně. To ne, jako to nás jakoby na chvíli zvedne, ale zase si narovnáme do nějaké jako své úrovně. Ale nějakou tu činnost dělá 100%, protože ten přístroj to okamžitě ukázal, že jo. Takže to je super věc. Já doporučuji, co já jsem jakoby s tím začal dělat potom, když ta vibrace ve mně chodila. Já jsem tu vibrace vyloženě bral vizuálně, jako, tak jsem si jako se cítil, že ta vibrace mě jde sem, tak jsem ji vzal a poslal jsem třeba i do zad, protože mě zrovna bolely záda, nebo mě trápí záda delší dobu od dětství v podstatě. Tak já jsem vzal a tu, jakoby, tu sílu jako ty vibrace jsem vyloženě svým vědomím poslal do toho místa. Jakoby. Jsem si říkal, že tam potřebuji zrovna, tak mě to začalo vrnit i v tom místě, které, jako, které jsem si chtěl. A nechci říkat, že mě to na 100% pomohlo, ale v každém případě jsem cítil ulevu jakoby, tam v tom místě. Ale nevím, že bych to praktikoval každý den, to nedělám takhle, ale já si myslím, že to má jakoby, velký význam, že by, protože většina meditací vědomých, oni jsou vědomí a nevědomí meditace, že vědomá meditace je, se zakoncentruje na tom, že si vezmete nějaké, já nevím, světlo, sluneční světlo, já nevím, zlatou nít nebo něco a snažete si ji prostě provázat někde přes tělo, pracujete s tělem. Každá jako tahle uzdravovací meditace má tohle, že si představte, vezmete tohle a tak dále. Takže je to něco podobného, akorát, že tu vibrace konkrétní, kterou vyloženě cítíte přes ty ruky, posíláte někam a děláte s ní to, co chcete vy. A ne to, co chce ona, že jo, i když to taky není asi špatně, že jo. Takže tohle je taková ruční meditace, která je podle mě nejpříjemnější a teď půjdeme do meditace na zádech. Tam je v podstatě úplně to stejně to, co děláte, akorát teď neumím objasnit, proč, nebo ne proč, ale vy jste hrála na nízkých notách pro pána. Ale já jsem cítil, že pan potřeboval vysoké noty. A já nevím, jak vám to mám jak to mám vysvětlit. Já hraju jenom podvědomí, já jsem si dělal vyložení, jsem mi chtěl vzít paličky a zahrát nějaké dva tyho jazyčky, protože já jsem cítil, že on to chce jako vyloženě. A on zase obráceně, on hrál na vysoké noty, i když jsem cítil, že třeba ty dvě velké, a on chtěl tyhle dvě velké jako vám rozhrát. Ale to možná vám časem jako nějak si bude chtít. Jako možná nedávat to vyzkoušet a říct, co jí udělal zahrát i tohle, pak to, třeba. Co jí připadalo lepší. Třeba, anebo, nevím, jako nevím, ale zase musím vám povědět jednu historku, která se mi stala, když jsem si poprvé dělal ten masáž, to zadně mě začali psát Američané, že si s tím dělají masáž, já jsem tomu prostě nějak nevěřil, nebo nebral jsem to vážně, jsem si říkal, jako, tak si asi dělají, co chtějí, že jo. Ale ti Američané jsou takové, že oni jsou trošku dál, oni někde vymýšlí, že jo, nějaké věci a zase něco najdou jako zajímavého, že jo. A ono se mi stalo to, že jsem byl v Pilsně na festivalu Miluj svůj život tenkrát, prodával jsem bubínky zrovna, přišla nějaká, ne, já jsem přijel jedna paní, která potřebovala pomoc s bedínkama, tak jsem zvednul tu bedínku a neviděl jsem, že ta bedínka je těžká, jakoby. A nějak mě to chruplo v zádech, začalo mě bolet záda. Já jsem tam chodil a všichni mi tam říkají, co se děje, Váďa, co se děje. Já říkám, nějak bolí mě záda, tak mě zkusili tam dávat rejky, tohle. Ono mi nic nepomáhalo. Pak jsem přišel zpátky k tomu stánku a vedle mě stal Čilán z Chili Cook. A on mi říká, tak když říká, že nějaký Američané s tím dělají masáže, tak si udělají masáž jako, s tím bubínkem. Jako ze srandy mě to udělal, protože on je takový srandista. Taky ze srandy mě vzal tři bubínky na realizaci a nevrátil mě ani korunu.
A nekomu děkuje se mnou, takže takový srandista. To byl srandista. To je srandista takový, ale já se na něho vůbec nezlobím. Dá si říct, nebo snažím se. No takže on mě tak poradil to, že jo, a já se říkám, tak jo, tak fajn. A vedle stála nějaká paní, která na tom bubínku hrála tak 20 minut předtím, že jo. Já jsem ji vůbec neznal, kdo to je, co to je. A ono to je docela zajímavé, potom jsem zjistil paní, která učí a léčí lidi taky jakoby nějakým způsobem, takže jako je v branži a znovu tam měla přednášky nějaké. A je taková jakoby docela známá v Čechách, ji zná jako lidi. Takže ona říká, já říkám, uděláte mě masáž, a ona říká, jak? Já říkám, no položte mě na záda a zahrajte. A ona, jo, ráda, není problém, já neviděl jsem ani, jak se jmenuje nic. Tak jsem se tam lehnul, ona mě položila na záda, ty bobínky začala hrát. A já jsem cítil, jak vyložený jeden jazyček mě začal draždit úplně, prostě mě začala bolet, začala mě bolet zuby z toho, začala mě prostě úplně toho. A já jí říkám, prosím vás, můžete nemlátit mě na ten jazyček? A ona mě říká, musím. A začala do něho mlátit ještě více. Já říkám, prosím vás, a ona, ne, jakože to je v pohodě. A říkám, aha, tak nic. A u nás je takové přísloví na Ukrajině, že když tě někdo chytil, a snaží se tě znesílnit, nejlepší, co můžeš udělat, tak si uvolnit a zkusit si z toho vytáhnout nějaký zažitek. Protože jinak si zkolabuješ a bude ještě horší. Ona si takhle říká, je to přísloví, nevím, jestli jsem to já. Tak jsem si říkal, dobře, když mě chytil někdo a snaží se mě takové jako nasílnit přes ten jazyček, tak si uvolním a tam si prostě uvolnění. No. Tak jsem si uvolnil a nějaký okamžik jsem si vypnul. Ona mě dělala dvěma bubínkama, takže to bylo silnější, jakože mě položila jeden tady, jeden jako nevíc. Tak jsem si uvolnil a přestal jsem si dělat ten jazyček. Potom v nějaký okamžik jsem si probudil a říkám, že nějaký lidi tam u stánku, tak jsem si zvednul. Ona mě to sundala, tak jsem jako začal kecat. A stojím a ona mě stála vedle a říká, tak co vám ta záda, bolí nebo nebolí? A říkám, aha, tak mě taková ta záda jako přestala bolit. Pak ona odešla a říkám, ale zase mě začaly bolit zuby. Já prostě říkám den, dva, říkám, tak dobře, tak nevím, jako co se může stát. Ale bolí mě týden, dva týdny, mě bolí zuby. Tenhle vepřed a tenhle z boku. Říkám, co se děje, jako proč mě bolí zuby, ne? Zrovna jsem tenkrát letěl na Ukrajinu. A na Ukrajině mě jeden známý říká, hele, moje manželka zubářka, pojď aspoň si prověříme, co proč tě bolí zuby. Já jsem seděl, my jsme seděli v nějaké restauraci na obědě, já jsem držel, říkám, furt mě bolí ty zuby, jako co se dělá. On mě říká, co si, říkám, tohle, tohle. Tak jsem tam vzal, šel na tu ordinaci, ona mě udělala rentgen a říkala, že tady mám jako velký nějaký zánět, jakoby, který mě možná několik desítek let tam mám, protože tam to hnízalo. A já jsem vzpomněl, ona říká, měli jste někdy traumu na přední zuby? Já říkám, jo, když jsem byl na vojně, to je v podstatě 20 něco let, že jo? 27 let víc, jako v podstatě 30 let, co jsem byl na vojně, mě vymlátili ty přední zuby. Normálně mě kupli kolenem, bylo jich víc, tak mě kupli kolenem a já jsem byl v šoku a já jsem ty zuby postavil zpátky takhle rukou. Ale zřejmě jsem tam udělal nějakou traumu, asi od té doby to začalo, nevím od jaké doby. Takže ona mě to všechno vyndala, vyčistila, úplně tam udělala jako čistá, říkala, že tam prostě obrovská jako mizera nějaká byla, to všechno zadělala tohle. A udělala mě ty zuby a říkám, ještě tady mě bolí. A ona se dívala rentgenem, říká, rentgen nic neukazuje. Jako. Říkám, nevím, bolí mě to. Tak ona začala do toho rýpat a zjistila, že tam mám taky nějaký problém, který nebyl viditelný na rentgenu. Takže mě to taky vylečilo, ten vrchní zadní zub. No, takže ten bubínek může ukázat, co se vám třeba, mně se to nelíbilo, jakože jo, ale on mi prostě přesto nelíbilo, mě ukázal něco, co měžno ve mně jakoby někdy dlouho byla zanedbána. Takže jak to funguje, to nikdo neví, já si myslím, že to nikdo ani nedokáže vysvětlit, možná jakoby nějakým logickým způsobem, že jo, domněnky můžou být různě, ale jak říkám, tohle jako tu ružní masáž to děláme na festivalech hodně a nám se stalo, že nám pár lidí, jednou Markovi, jednou mě, zaplakala normálně. Prostě normálně stala ženská, to ručně masáž, to prostě ženská začala plakat a mě říká, starší paní, já nevím kolik je, nevím, prostě starší, fakt hodně starší, ona říká, víte co, já jsem neplakala 30 let, 20 let, možná 30 let jsem neplakala, já nevím ani co to je, já jsem si myslel, že ani neumím už plakat, jako. A ona najednou prostě začala jíst sildřiště, úplně si mě rozplakala, já jsem nevěděl, co mám dělat. A ona říká, já nevím taky, co se se mnou děje.
a odešla, nic mi neříkala, odešla, úplně se stydila toho, odešla, já jsem stál a já říkám, co to bylo, vůbec nepochopil jsem, co to bylo. Takže možná ta vibrace někdy uvolně něco, co dlouho jako bylo někde, nevím, jako říkám, to nikdo neví, jak to funguje a nevím, jestli to nikdo dozví, jako k tomu, že nějakým logickým způsobem, to nevíme. Dobře. A něco na závěr, děkuji vám za váš čas a pokud se vám video líbilo, napište komentář. Pokud najdete nějaké nové zajímavé řešení, jak se dá využít bobínek, budu vděčný za váš dopis. Děkuji vám, Vladimír Rychinský. Pod videem máte seznam lekcí, které můžete snadno překlikávat.